Čaute, vítejte u mého prvního Minecraft Let's Play, dnes budeme natáčet a stavět dům na území 8x8. Čím budu stavět? Greywood, wool, sandstone, yellowstone, to je logické celkem, glass, sandstone stairs, sandstone slab. Tak. Jsme nejdříve úplně od začátku, takže vchod. Takhle nějak bude vypadat vchod. Tak. Takhle nějak bude zatím vypadat vchod. Tak ještě co bych tady mohl dát. Jo, to by dalo, to nebude špatný. Je to last pain, se tady vzmu. Tak. Tak toto už je druhý patře, to bude. Ještě tady udělám takové okno navíc, tak to bude. Hezčí. Ještě nevím přesně, co bude tady. Ale říkal jsem si, že to zkusím dát. Thank you.
To bude až do, plně do vrchu. Tak, tím už bude, jak si, struktura domu bude postavená. Už pak jenom vlastně vnitřek, po případě nějaké menší úpravy zvenku. Tak,
Takže takhle nějak ten barák bude, dům bude vypadat. Mně přijde čas tedy na to sklo. Listy z oku. Jak to by se určitě nemožné. To je tak, takže takhle nějak ten dům to vypadá. Tak, pak bude tady druhé patro. To ještě domyslím, jak bude přesně vypadat. Na plochu asi vyberu Birchwood. Tady někdo pak budou schodit do druhého patra. Pak patro bude asi v nějaké, asi v této výšce. Jsem si říkal, že by mohly být schody někde tady, nebo tady by mohly být. Budou nejspíš asi stone stairs. Tím pádem jsou tady hodinky, jsou tím pádem schody, takže tady můžeme už začít normálně stavět. Tak, určitě bych měl udělat nějaký hezký strom. Nejlépe asi tady takto. Zkusíme to sobit.
Dívte se, co toto je za blok, je to beacon, ale tak to vypadá dobře, takže ten se tam bude hodit. Ještě budu toto muset střechu, to je zapadlo vlastně. A to jsem se rozhodl, že povedu z kvůli slabu. Mám vyřešeno teď mám vyřešeno střechu plus nějaký ten strop. No a nyní se semka nyní se semka můžu dát nějaké ty důležité věci, truhly a tak dále. No, toto zařídím, tady bude kuchyň a tady dám stůl jídelní a vlastně tady se bude jíst. Nebo se dá kuchyň, tady se dá teda stůl, nahoře se dá postel a nějaké ty truhly. I tady budou možný prostory. Tak. Toto víceméně všechno odstraním, budu se brát pouze toto potřebuji. Takže furnace určitě. Musí i dispenser. Ano, tak vám to vysvětlím. Když si chci tady udělat ledničku, tak on má hrozně pěkně udělaná zhrada. Takže vlastně bude to vypadat hodně dobře. Tady máme ledničku a sepka přestane. Stone slab, na to hodím pressure plate. Tím máme nějaký ten sporák či něco takového. Ještě bych tady mohl doplnit cauldron a do něj vodu. Tím mám tedy tu
jak s tou kuchyní. No, tady se dá. Jo, to ne. To se dá tady dozadu. Tady semka se obělá spolu. Vezmu si na to glas. A vezmu si ještě na to sandstone. A vezmu si na to ještě kvarcla. No, světla není nikdy moc. Tak. Pár máme celý spodek udělaný. Už jenom možná nějaké menší detaily, ale ty tady žádné zatím nejsou nějaké nedostatky. Tak. Tady to samé vidíme celý. Tak. Strop už máme, takže ten už řešit teďka nebudeme moc muset. Vezmu si toto, vezmu si flowerpot, vezmu si určitě bed, vezmu si určitě česku. Tak. Flowerpot dám se. Květináč. A do něho toto, to je docela pěkné. A se dá čest. No, pak si určitě vezmu knihovnu. Dobrý, tak. Osvětlení je tady dost. Nějaké ty bedny mám tady, když tak ještě můžu se přidat sem třeba. Takhle. Se dá prakticky všude dát čest. Tak jo. Já se s vámi loučím. Ještě jednou pohled na celý dům. A, ježiš, já bych úplně zapomněl. Dveře. Zbavně. Tak, tím je to vše. Pro dnešek vše. Budu se těšit na další spolupráci a příštího videa. Naschledanou.